Dneska to bude trošku něco jiného. Bude to, že budeme hodnotit Hughe, který se mně osobně líbí nebo nelíbí. Máme jich tady docela dost, takže uvidíme, jestli tihneme všechny. A my jdeme na to jinak, pokud tady bude 30 lajků, tak si uděláme soutěž o 1 bilion gemů. Takže určitě dejte like, napište dolů do komentáře váš nick a já někoho vyberu, takže jdeme na to. A schválně mi napište, rovnou teďka do komentáře mi napište, jaký neoblíbenější Hughe je váš tady z těch, co jsou tady ve výběru. Je jich tady docela dost, takže mi schválně napište, jaký vám se nejvíc líbí a jdeme na to. První, co tady máme, je Popketka, což jako za mě je jako dobrý, je docela v pohodě, je i Partyketka, ta se dá, Hatchketka, dobrý, Angelus, mně se upřímně nelíbí Angelus, kam tohle se mi líbí, to je dobrý, to je Axo, to je Axolotl, Axolotl je dobrý, víte co. To je asi dá se, tady do toho dám všechno dá se, jakož ty nemám nějak extra rád. Tohle je za mě nejhorší, vůbec se mi nelíbí. A máme tady Yetiho, který stojí 100 bilionů, já ho dokonce vlastním. Takže určitě nejlepší, jo, je hezký za mě. Mimik čestka, takový prostě velká čestka, no. Korgi, dobrý. Tady to nevím co je, to je Crownketka. Jako je hodně drahá. Automaticky ty crown pety dávám tady dá se, protože v podstatě nemůžete skoro mít. Existuje je na světě, myslím 5 na světě. Pak tady máme Crystal Doga, toho jsem měl, takže ten je dobrý docela. Corgi ten je hezký, ale nějak jako nelíbí se mi. Potom Capybara, kterou jsem prodal za 245 bilionů gemů, což jako docela v pohodě byla hezká. Možná ji ještě vytradíme. Diamond Catka, za mě hodně hezký. Potom Hughe Dog, ten je dobrý. Doodle Fairy, ten je taky dobrý. Tady to je taky v pohodě. Potom Dragon, ten je nejlepší. A máme tady můj srdcovku borci, kdyby jste někdo měli Duckyho. Tady toho Duckyho, kterýho teďka dávám do nejlepších. Tak vám dám dobrou offer a koupím ho od vás, jelikož miluju tady toho Duckyho. A máme Elf Doggy, ty dáme do dobrých. Potom tady máme Dýra, toho dáme Festivka, dá se. Flopa, ten se mi nelíbí, ten se mi taky nelíbí, Gargoyle taky ne. Dáme sem, ten se mi líbí. Grinchketka dobrý, Hellrock taká klasika, že jo. Kam tohle je mega hezký, ale je to drahý jak svině. Penguin se mi nelíbí, Kobra taky ne. Knifeketka dobrý, ten je hezký taky. Tak to je jasný, že tady Luckyho musíme dát do nejlepší, jelikož prostě. I tohle je jinak Hughe Meebo, toho by chtěl taky vytradit, ale bohužel. Ale bohužel stojí nějakých 250 bilionů, což já na to mám, jelikož mám teďka 1 trilion RAP, necelý 1 trilion. Ale problém je ten, že normálně stojí 190 bilionů a borci ho prodávají za 400 bilionů, což ho kupovat asi za tak moc nechci. Pak tady je Monkey, ta je taky dobrá, potom tady máme, teď nevím jak se tady tohle jmenuje, ta kočka, ale vím, že jsem uměl. Jo, Lucky Catka, hodně hezký Hughe, Griffin dáme do dobrý, Mrs. Claus dáme dá se, Neon Catka dá se, Griffin dobrý, tohle se mi líbí, nevím jak se teď jmenuje, Twilight Wolf, toho jsem taky měl, dobrý, tady tohle by dal do toho, tohle Pegasus, pokud se nepletu, ten je docela dobrý, máme tady Orange Catku, myslím. Hughe Orku, tu dáme do nejlepších. Party Oxolotla, za mě hodně stylový. A Crown Duckyho taky. Borci, opakuju, kdo byste věděli, že máte Crown Duckyho, nebo tady toho Duckyho, tak mi napište a já ho vás odkoupím. Jinak tady máme Party Doga, který jakoby dá se, úplně se mi nelíbí. Potom tady je tohle. Peacock, taky dá se.
Tady tohle je hodně hezký huge, ani nevím, jak se teď jmenuje. To byl nějaký Pegasus nebo něco takového typu. Pixel Catka, jakože nelíbí se mi vůbec vzhledem. Tohle je kámo taky hodně hezký huge. Jak říkám, mimi česky za mě nic moc. Tohle je myslím huge. No, teď nevím, jak se jmenuje, ale vím, že je vzácný. Pterodactyl nejhorší, fuj. Pumpkin z ledově nic moc. Axolotl. Dobrý. Se mi nelíbí. Safari Catka se mi líbí hodně. A pak tady máme vánočního dragona, vánočního Mankyho, ty jsou hodně hezký. Santa se mi nelíbí z ledově. Ale se mi taky nelíbí. Tohle je kamo za mě nejhnusnější huge. Tohle taky ne. Tohle taky ne. Skeletona bych dal do nejlepší, líko se mi líbí. Balonketku tady, tohle se mi nelíbí. Snowman se mi líbí, Snowman není špatný. Ani tady Skerlol, nebo jak se jmenuje, prostě Beverka. Technoketka se mi nelíbí. Tidy Corgi jako dá se, dobrý. Ten se taky dá, Cupcake. Asi dá se. Ten se mi hodně líbí, ten se mi nelíbí výzhledově. Corgi, Super Corgi se mi hodně líbí, bílá balonketka se mi taky líbí. A Capybara to je jasný nejlepší, že jo? A potom tady máme Ketku a Easterku, ta se mi hodně líbí, tohle se mi nelíbí, Komet se mi taky nějak nelíbí. To si budem, tady tyhle taky ne, ale tohle se mi zase líbí, jo. Leprikon, Ketka, Dragon, Pegasus. A samozřejmě máme tady Shibu nejlepší. Tohle je hodně hezký, toho jsem chtěl taky kupovat, ale bohužel. Toho taky. Tady tohle se mi nelíbí. Meebo, ten je hodně dobrý. Pterodactyl fuj, Goblin fuj, Slime fuj. To je taky fuj, to je taky fuj, to je taky fuj. Tohle je docela hezky. Šárka bych dal sem, hologram toho sem, festivku sem. Tohle sem, tohle sem, Peacock se mi nelíbí, Cupcake taky ne, tohle taky ne. Tohle taky ne, tohle taky ne, tohle taky hnus, hnus. Hnus, hnus, tohle dáme už sem. Sem. Safari Duga taky nahoru, jelikož je hodně hezký. Yeti se mi taky líbí. Tady tohle se mi určitě nelíbí, tady ten se mi líbí, Amethyst Emerald. Petit Catka dá se. A nakonec, nevím co to je, Party Catka nebo něco takového. No nic. Schválně mi napište, jaký huge vám se nejvíc líbí do komentáře a my se vidíme zítra na streamu, mějte se hezky a čau čau.